Prvního ročníku se zúčastnilo v několika kolech neuvěřitelných 550 středních škol. Prošli jsme si pohárem Josefa Masopusty od základních kol až vlastně po republiku, která se odehrávala v Praze na Dukle na ulici. Myslím si, že bylo velký štěstí, že jsme se dostali do finále a to vyhráli. To fotbal sice patří, ale někdy bylo až moc velký teda. Myslím, že jsme to byli rádi, že jsme to oddrželi jako tým. Jako žádné individuality asi jsme neměli, ale prostě, jak se říká, tým to oddře všechno. Tady to bylo takový uvolněnější, že nebylo to takový křečovitý, jako když je to vystresovaný ještě trenérem. Tady nám učitel dával spíš volnost, takže se nám hrálo asi líp. Šlo nám to spolu, i když jsme vlastně všichni hráli z jiných klubů, ale docela jsme se sehráli a myslím, že se nám to povedlo ten zápas, ta turné. Turnaj si myslím, že bylo obsazen velice kvalitně, že bylo vidět, že někteří hráči hrají vysoké soutěže za různé kraje. Myslím, že tam byli extraligoví hráči. Myslím si, že kteří sahali až do repre. Jednou z hlavních částí programu zájezdu byla volná diskuze a večeře s Václavem Pilařem. Za Pilaře je dobrý kluk, je od nás z Hradce a ví, co chce v životě a jde si tvrdě zatím. Víš, že škola po druhé zranění stejná. Myslím si, že dotáhne hodně daleko, že na to má hlavu, všechno. Pilař se do opravdu velkého fotbalu dostal v Plzni a právě s ní se chlapci střetli ve finále poháru. Plzeň byl jasně favorit, když s náma šel, protože už nás jednou porazili. Ale naštěstí nám to vyšlo a dokázali jsme to pak v poslední minutě s nima srovnat a pak na ty penalty už jsme vyhráli. A jak se chlapcům na zájezdu líbilo? Nejvíce mi líbilo v tom Volkswagenu, ty výroby, ty výbavy aut a takovýhle. Auto to je moje. Líbilo se mi tam a určitě bych každému doporučil, aby se občas přišel podívat právě na takovouhle věc a jsem rád, že mě to bylo umožněné právě díky výhře.